Bože, už zase! To nestačí, že zemi sužinou peřnici, že jsem královský poklad musel ukryt až na samý konec zámku, že musím všechny dveře neustále zamykat. Konečně objeví nějaký prnýs, aby to tady dal do pořádku. Princezno! Třikrát se tě zeptám, jestli mě máš ráda. Když třikrát odpovíš ne, věda tobě. Tak tedy, poprvé, máš mě ráda? Panečku, kněžníku, ne a ne, a jak živa, co živa, budu nikdy ne. Tatínku, udělej něco, ať za mnou už nechodí. Ale co? Já už vím. Hrdina, který zaprvé zvítězí nad černokněžníkem! Za druhé! Zbaví zemi loupežníků! A za třetí! Získá lásku princezny! Dostane královský peníz, k tomu půl království a princeznu za ženu! Žádný hrdina proti mě nic nezmůže. Princeznu za ženu dostanu já. Pomoc! Pomoc! Člověče dobrý, to mám štěstí, že jsi se objevil. Prosím tě, pomoz mi. Přepadli mě loupežníci. A já jsem jejich velitel. Nejsem fajfku, dětku, jeli ti život, milý. Ale k čemu vám bude moje stará fajfčička? Nás neoklameš, dětku. Už dlouho za tebou chodím. A dobře víme, co tvoje fajfka umí. Hrda, dětka! Prosím vás, počkej ti. Jeden, já ti ukážu, co jsme za loupežníci. Tam jsi tu fajfku schoval. A vůbec, kde je děde? Najdi stopu, šitej. Ty tudy, ty tam. Kdo dětka chytí, přivede ho sem, ty s fajfkou. Zhůru. Pomoc! Lidé zlatí, pomozte mi! Prosím vás! Loupežníci! Mě chtějí oloupit a připravit mě o to poslední, co mám. Schovejte se u nás, dědečku. Chodí se dveřmi. To nevadí, já umím chodit i oknem v nebezpečí. Děkuju vám, lidé, dobře. Děkuju vám. Zima je mi zima. A mám žízeň. Rozitánský hlad. Pojďte se oblízit. Ne, sami toho moc nemáte. Pojďte. Tak to, když jinak nedáte, děkuju vám. Všechno si to nechte, dědečku. Tyhle šaty nosím jenom ve svátek. Aspoň bude v neděli sedět doma. Stejně nás netěší chodit mezi lidi. Poslušte si. Děkuji. Sedněte si. Tak, prosím.
proč pak? Proč pak vás to netěší chodit mezi lidi? Nemáme v sobě žádnou radost. Nemáme pro koho žít. Chybí nám největší štěstí na světě. Dítě bychom chtěli. Děťátko. I kdyby nebylo větší třeba než tenhle hrášek. Dobře. Moc dobře jste učinili, že jste na mě byli hodní. Jmenuji se Dobroděj. Čaroděj Dobroděj? Co jste si přáli? Je tak maličký. Dobrý den, maminko. Dobrý den, tatínku. Jenom se nám to narodilo a už to mluví. Jaký svět jste pro mě připravili? A jak je chytrý. Ten kluk se, tatínku, ve světě neztratí. Já? Kde to jsem? Podívejte! To je zázračné dítě. Koukněte, jak umí běhat. Tady je roztomilý. Pozor! Kam zmizel? Kolik hráš? Tady je! Ne! Tamhle! Ne! Já si nemám s kým hrát. Nemám žádné kamarády. Já si chci hrát. Vždyť jsi tak maličký, že bys mohl akorát kulit hrášek. Kulit hrášek? Kulit hrášek? Tak ať se jmenuje Kulit hrášek. Kuli hrášek. Kuli hrášek, tak. Po dětkovi není vidu ani svechu, ale až ho chytíme, Fefka nám vyčaruje zázračnou křišťálovou kouli. A my ji poručíme. Ukaž nám ty slavná vševědoucí křišťálová koule, jak vyloupit diamantový zámek. Ty tudy, ty tam, s dětkem v našich rukách, sejdeme se tady. Vzhůru! Vzhůru! Kam se nám ten kuli hrášek ztratil? Až se ve mně srdce zastavilo. Neslupla nám ho kočka? Nebo si s námi hraje na schovávanou? Aby nám ho tak někdo nezašlápl.
Tady jsem! Tady! Já chci být velký jako ostatní děti. A chci si hrát. Tamhle je. Pojď se, ty neplecháři. Šupo. Ty spinkat. Děličku, nešlo bys s tím něco udělat? Aby aspoň trošičku povyrostl. No, nevím, nevím. Musím se podívat, co je psáno v knize osudu. Tady... No tak půjde to, nebo nepůjde? No půjde, půjde, ale... Tak kde už vyroste? O, až se zamiluje. To je divné. V životě je to naopak. Nejdřív člověk vyroste a teprve potom se zamiluje. V pohádce je to naopak. Povyroste, až se zamiluje. Nejdřív se zamiluje a teprve potom povyroste. Takový šprdíče. Takový mrňousek. Takový kulihrášek. Co pak se to může zamilovat? Může, může. Tady to stojí psáno. Ale běda. Běda, jestli udělá něco špatného. Oj. A taky, ať se nikdy ničeho nebojí. Ale pro všechny případy kulihrášku. Kulihrášku, až ti bude nejhůř, zavolej a já ti přijdu na pomoc. Ale musíš zavolat třikrát. Já totiž už taky špatně slyším. A hlavně, ať ho nikdy nenapadne nějaká špatná myšlenka. S pánem Bohem. S pánem Bohem. A co by se stalo? Odpusťte, ale já už musím jít konat další dobré skutky. Od toho jsem totiž na světě. A vy, kulihráška, vychovejte všem lidem pro radost. S pánem Bohem. Děkujeme, dědečku. S pánem Bohem. A já už chci být velký. Po dětkovi se slehla jsem. A Fajfka je fuč! Viděl jsem ho! Je v chaloupce! Směr chaloupka! Z hůlu! Bychom si ještě mohli koupit kravičku. To bychom museli mít zlatý královský penízek, malinko. Dávali bychom kulihráškovi dobře jíst. A na papa. Pak by nám možná rostl jako z vody. Nemusel by se ani zamilovat. A k našemu štěstí už by nescházelo vůbec nic. Jak vypadá penízek? My jsme ho s maminkou nikdy neviděli. Ale slyšeli jsme, že v královské pokladnici je jich hromada. Celá hromada. Ukaž se, je lidi život milý, nikdo ani hnout. Lidi, co u nás hledáte? To nejsou lidi. Čiže, co to tady piští? No kdo jste? Lumpové. Co to tady kvičí? Nějaká myš? Kam jste schovali dětka s Fajkou? Vydejte nám ho, nebo bude zle. Byl tady, ale už odešel. Ale co si bez Fajky počnem? Ještě pryč. Co to tady pořád piští? To je náš kulihrášek. Co to je? To je náš syn. Jo. Takový mrňous. Kdyby to aspoň umělo chodit. Ten kluk je zázrak, umí všechno. Jo. Pojďte zda. Do pokladnice.
pokladnice v diamantovém zámku se ještě nikdy žádný loupežník nedostal. Nedostaneme se tam ani my. No, nezoufejte, na zemi je jeden člověk schopný tohoto neuvěřitelného kousku, ten by se do diamantového zámku dostal. Že by na tom široširém světě byl někdo schopnější než jsme my, ale tomu nemůžu věřit. No tomu nevěřím ani já. Počkej, ale přesto se ptám. Kdo je ten strašlivý člověk? Ale vůbec není strašlivý, je ten maličký, je to kvůli hrášek. Jo, takové mrně, takové škvrně, že by dokázalo mistrovský čin, jaký nesvedeme ani my. Jako vyloučeno. Střílej se do diamantového zámku, ho prostrčíme klíčovou dírkou. A on nám všechny dveře odemkne. No, my tu mrně budeme používat jako zlodějský šperhák. Sláva! Čichu! Nenápadně. Kvůli hrášku. Pojď, loupežníčko. Pojď, vyvlajnou! Kam zmizel? Tamhle je! Jo! Nechte mě! Ještě mi snad! Já to usnul! Jo! Aaaa! Podívej, jak mě kousl! Teda je to prček, ale zuby má! Kvůli hrášku, nedej se! Schovej se, synáčku! Co? Tamhle vykuk! Tamhle vykuk! Co je, počkej! Já se ženu tady, počkej! Tady mě nejdej! Já vím, kde je! Beřina! Požijde! Až se mu teď! Pozor! Teď! Já se přesvědčím! Přesvědčím hrmáho! Mámo! Mámo! Otcem, kde jsi? Ty ho máš taky, ukáž! Nemáš! Já! Nemáš! Nemám! To ty koho nemáš! Kvůli hrášku, když budeš schovaný, nemusíš se ničeho bát! Tamhle kličí! Tam pišli! Dáme se putáví! Co tady děláš? Nemotej se tady, ty! Jeli to! Hele, vidím ho! Tamhle vykukuje, tamhle už ho vidím! Počkejte, až my toho vašeho červíka dostaneme! Ten si s námi už je! Drzoun jeden drzí! To škvrně zmizel! A počkej, třeba utekl komínem! Wow, kopr mě do obočí! Kde vzal nohy, když se jen kutálí? Tamhle je! Schovej se, kvůli hráč! Váš kvůli hrášek je u nás vyučí zlodějem, loupežníkem a lotrem. To je přece skvělé postavení ve společnosti. Máš syn loupežníkem nikdy. Já, maminko, tatínku, kde to jsem? Kdo? A mám tě, mrně! Já s váma nepůjdu, ne. Že spadl do džvánu? A že s námi nechce jít? Je to naše srdíčko. Srdíčko, nesrdíčko. Kvůli hráčku budeš nám sloužit. Já, motá se mi hlava. Tatínku, maminko, já vás mám rád. Neplačte, já loupežníkům uteču. Jo, tuhle, přátelé, kráčíme za bohatstvím vzhůru! Maminko, nepláč. Nepláč. To se nám vrátí. Ale kdy? Ale kdy? Dobře poslouchej, mrně. O půlnoci v diamantovém zámku všichni tvrdě spí. My počkáme před vraty. Ty v každé klíčové dírce zachytíš operko, perko odskočí. Zámek klapne, klikat cvakne a dveře se odemknou. Rozumíš? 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 Já vám něco nevykat nebudu. A ne. Tak ty nebudeš poslouchat, já ti dám odmlouvat. Jo.
Tady zůstaneš, dokud nedostaneš rozum. Hodíme tam mravence, ať ho poštípe. S Bohem! No k tomu, jo, to bolí, já počkejte, já jsem si to rozmyslel, já už se myslím dostal rozum, no, je. Vidíš, na nás jen tak nevyzraješ, až najdeš královskou pokladnici, dáš nám znamení tím, že otevřeš okno. A my už si pak poradíme sami. Tak, za královským pokladem vzhůru vpřed! Kulihrášek. A co tady děláš? Já jsem tady, prosím, právě vyrostl. Vyrostl? No, najednou z ničeho nic. Jak najednou?
Jak se to jmenuje? Když se ti někdo moc líbí a je ti s ním hezky a když se díváš do očí, jaké máš ty, buší ti srdce buh, buh, buh a hřeje tě cit a chceš dokázat veliké věci a krásně vidíš svět? Jak se to jmenuje? Láska. Aha. Tak já jsem, prosím, právě vyrostl lásku. A do koho jsi se zamiloval? To neuhodneš. A proč mi to neřekneš? Já se stydím. A proč se stydíš? Proč se červenáš? Nedívej se na mě tak, nebo se taky začnu červenat. Když já si, prosím, nemůžu pomoct, já se na tebe musím dívat. A proč? Když já jsem tím, zase jsem to slovíčko zapomněl. Celý pryč. Myslíš láskou? No. Jak ses ke mně dostal, když jsem vždycky na noc zamčena? Klíčovou dírkou. Takový velký. Nebyl jsem velký, ale malý. Tu jsem malinký. Takovýhle šprčíček. Mm-hmm. A láskou se člověk stává velkým. Ty jsi hrdina, který chce splnit tři královské úkoly. Já a hrdina kdepak. Ty jsi zklamaná, že nejsem hrdina? Přišla k nám spousta statečných princů. Všichni chtějí splnit tři královské úkoly, a ty ne? Jaké úkoly? Za prvé, zvítězit nad černokněžníkem, zbavit zemi loupežníků a získat si lásku princezny. Tak já začnu tím za druhé. Zbavit zemi loupežníků. Proč ten lup nedává smluvené znamení? Už je dávno půlnoc! Tak pojď, teď něco uvidíš. Proč otvíráš to okno? To je znamení pro loupežníky. Až sem vlezou, zavřu je jako do klece. Ale to je hrozně nebezpečné. Já probudím všechny prince, ať ti pomohu. Veliteli, smluvené znamení. Okno je do kořán. Za bohatstvím vzhůru. Těch penízků mít tak aspoň jeden. To by tatínek s maminkou měli radost. A ke štěstí by naší rodince už nescházelo vůbec nic. Padla zlá myšlenka.
Musím ten peníze vrátit. Jak bych se mohl princezně podívat do očí. Pak by tatínek s maminkou v naší chalupce mohli žít se zlodějem. Nemusíš se vůbec ničeho obávat. V královské pokladnici nikdo nemůže být. Klíč mám stále u sebe já. Jenom já. Prosím, měl jsem pravdu, nikdo zde není. Tak, a máme tam loupežníky. Jako v kleci. Princi, můžete teď prokázat své hrdinství. Máte čest vstoupit tam jako první. Ano. Ovšem, nejdřív bychom se měli poradit a vymyslet bezchybný plán na jejich spoutání. Pouta. Hufo, šuň! Cuň! Pouta! Cuň! Bude to strašně nebezpečné.
Pozor! Schovejte se! Teď tady bude strašlivá mela! Mela! Seruško, princ má pravdu. Rychle se schovej! Rychle. Pane králi, váš klíč. Ano. Můj klíč. Princezno, ty se mi tak líbíš. Kdo to tady mluví? Mě nevidíš. Já jsem přece tady. Já se na tebe tak rád dívám. Kdo to tu je? Lihrášek. Ozvi se. No tady jsem. Tady. A už je mi zase horko. Už to zase na mě jde. Co se to s tebou stalo? Vyrostl jsem. Z lásky. Už se zase červenáš. No, ty jsi taky červená. Princové už jistě loupežníky spoutali. Další důležitá otázka v našem budoucím činu. Až tady pan král odemkne dveře, vtrhneme tam všichni najednou nebo jeden po druhém, že by šel poslední. No a kdo vstoupí první? Počítám, že já ne. Já jenom otevřu dveře. Spoutáme je okovy nebo svážeme provazy? Princ, poraďte nám, jak to děláte s loupežníky ve vaší zemi? Hon von bum schon schiu tunten minula pintu schiu tuntum. Aha. No tak to uděláme také, takže. Tuntem minula pintu. Já nevím, jestli jsem to správně pochopil. Můj královský otče, to je ten hrdina, který zamknul loupežníky. Co? Královská odměna tě nemine, princi. Nejsem princ. No, zamknout loupežníky dokáže každý, ale spoutat je. Pane, to je spoutat. Pane králi, prosím, půjčte mi klíč. Řekl jsem do hladomorny s nimi! A ty zelený princi mi řekni, co si přeješ a já ti to splním. Tak pro maminku a pro tatínka jeden zlatý královský penízek. Máš ho mít, ale co si přiješ ty? To určitě nedostanu, pane králi. Jaké je tvoje vroucí přání? Chci
Chci ho slyšet. Tak řekni, o čem sníš? O tobě. No ale já také. A já ku příkladu téměř nepřetržitě. Celé dny a noci nemyslím na nic jiného než na tebe, princesna. Čin, čimiči, šenťank. Spaste duši! Černokněžník také touží po princezně! Pane, udělejte něco, ať se k nám nedostane! Pane černokněžníku, já se jenom obávám, že vás princezna nebude chtít, jako vás už nechtěla předtím a minule a předminule a vůbec. Nemohl byste si najít nějakou jinou princeznu? To musíte neustále chodit jenom za mnou. Chci se oženit pouze s tebou. Já bych se rád také oženil pouze s touto princeznou. Princezno, radostná zpráva, já jsem se do vás zamiloval. Hanjan, děti a jibu bukvín, ťaňáma, čučuli, byli by tu táťáťon, princeznička. Já mám, prosím, také zájem. Já si vezmu. Kolejnašku, zastaň se mě, kde jsi? Tady. No tady. Já jsem zase malinkatý. Já jsem dostal strach. A to mě necháš na poslas černokněžníkovi? Když já se ho bojím. No to tady nevětší. Ale jenom co se vzpamatuju, to pak něco uvidíte, víte? Jenom si mě napřej, víš? Ty mě nestojíš ani za bore. Princezno! Princezno, dám se tě už podruhé. Budeš mě mít ráda, jedna dny, když odpovíš ne. Pane černokněžníku, ne a ne a jak živo, co živa budu, nikdy ne. Okamžitě pust princeznu, ty darebáku, nebo si mě nežádej, už asi venku. Kdo mě ubohou vysvobodí? Pane králi, dovolte, abych princeznu vysvobodil já sám osobně, neboť jsem nejúdatnější. Pane králi, princeznu vysvobodím já! Jan, čun, kon, kuku, kejšan, šešok, nuj, fuj, háhe, uhan, huku. Princeznu si vysvobodím sám pro sebe a hotovo! Ovšem! Nejprve bychom se měli posilnit, na cestu za mou princeznou. Za mou princeznou. Za mou princeznou. Knuj, fuj, hojsan, moji. A jsem zase maličký. To mám za to, že jsem se tak polekal. Ale je to tak těžké nemít strach. A jak je těžké se nebát. Kdo to tady? Pořád tak jako nějak to kviká. Kviká. Kuka, kuka, tuka. Kvíka. To jsem já. Ču, ču, ňu, ňu, ču, ču. Konec vzdychání, konec strachu. Bázlivý člověk moc nespraví. No jo, ale kde mám vzít tolik odvahy na tolik zla? Jo, už vím. Vezmu jí z lásky k princezně. No, je, už to tu zas je. Jo.
Tak vy chcete vysvobodit princeznu každý sám pro sebe. No tak já ji zkusím také vysvobodit. Staženko, prosím vás. Bloudím za princeznou, až jsem dočista zabloudil. Nevíte, kudy kam? Vrať se, panáčku. Nepokoušej se vysvobodit zakletou princeznu. Jak víte, že je zakletá? Moudrá stařenka ví všechno. Jestli ti mohu radit, odejdi odtud, dokud je čas. Nikomu se nepodaří vysvobodit princeznu ze zakletí. Nesnesu pomyšlení, že se někde trápí. Kde vůbec je moudrá stařenko? Princezna je za lesem, v černém hradu, ve strašidelné síni, za devatero dveřmi, zamknutá na 9 zámků. Ale proti černokněžníkovi nic nezmůžeš. Já umím odemykat zámky, to byste koukala. Kdybych měl strach, tak... Ne. Strach raději už nikdy mít nebudu. Potřebuji klíč. Musí být zlatý, který i železo odmítá. A moudrá stařenko, nevíte, kde takový klíč najdu? Já jsem se vůbec kdy na tu princeznu díval. Měl jsem si raději zakrýt oči, abych ji neviděl. Třeba ani nestojí za tolik trápení. Neměl jsem za princeznou vůbec chodit. Měl jsem ji raději nechat zakletou. Bojím se, že tady bídně zahynu. Nejmenší prcíček. Tak, dobře mi tak. A teď je mi nejhůř, jak mi kdy bylo. Co mám dělat? Co já si jenom počnu? Dědečku, nikde žádná pomoc. Tak mi to ten dědeček kladl na srdce. Musíš zavolat 3x. Dědečku! Kvůli hrášku. Že ty jsi měl zase špatné myšlenky? Můj zlatý dědečku, když já udělám něco zlého, hned jsem maličký. A proč teda černokněžník není malý, když je tak zlý? S tím se nedá nic dělat. To víš, taková kouzla v pohádkách občas bývají. Dědečku, já chci být zase veliký. Veliký. Jenomže abys byl veliký, musíš pro svoji lásku taky něco udělat. To já bych rád, ale co? Tak víš co? Já tě donesu za tenhle les. Yeah. Ale do Černého hradu musíš už sám. Tam už moje kouzla neplatí. Pojď.
pláče. Ona si snad ty své krásné oči vypláče. Mě ty její slzičky bolí a pálí. Oh, jak já ji mám rád. Já chci být pro ní tím nejlepším. A tím největším na světě. Princezno, princezničko, nepláč, už nepláč, já tě zachráním, neboj se, a už rostu a sílím, a sílím, a sílím, já sílím. Je v ní vidět všechno, co se kolem zakletého hradu děje. Černokněžník vidí mě i tebe a všechno, co tu děláme. Utečeme. Přišel jsem si pro princeznu. Já toho nikdy nezbavíš, moji smrt. Už nikdy neuvidíš princeznu. Ať se děje, co se děje, já princeznu najdu. No bys nejdřív musel najít, v čem je ukrytý můj život. Teprve pak mi pominula moje moc. Já se proměnil dým a ztratil se z povrchu země. Ale to se nestane, budu žít věčně. Můj život je ukrytý tak dobře, že ho nikdo nenajde. Já nedovolím, aby se princezna někde trápila. Ale kde ji mám teď hledat? Kam pro ní jít? Černokněžníku? Když jsi viděl ty nás, proč bych nemohl vidět já vás? Naposledy se tě zeptám. Máš mě ráda? Lásky nevyprosíš, natož nevyhrozíš, ty šareno! Tak zůstaneš na věky zde, nemá a zakletá. Princezno,
jak tě mám z jablíčka proměnit v princeznu. Jablíčko, jablíčko, proměň se. Nezlob mě, nebo tě sním. Je v něm červ? Červivé jablíčko nemůže být princezna. Princezna je zdravá a krásná. Krásně voní a má dobré srdce. Černokněžník je červivý. Zlobou a zlem. To znamená jediné. Červe. Tak to ty jsi ten před smrtí a světem dobře ukrytý černokněžníkův život. Nehazej můj život slepicí. A co pak ty? Chceš někdy smiloval? S tebou pomine veškerá zlá moc. Jabluňko, jabluňko, stromečku zelený, proč vzdycháš? Jabluňko, proč jsi tak smutná? Být smutná, kvůli hráčku. Prosím tě, zeptej se mě, jestli tě mám ráda. Máš mě ráda. Nevidíš, jak se červená? A já se taky červená. Tak to znamená? Honem domů. Nejdřív k vám, potom k nám. Stateční princové, jedli jste, pili jste, hodovali jste, zpívali jste bojové písně a projevy plné neohroženosti vás naplnili nesmírnou odvahou. Je tomu již dávno, co zmizela moje drahá princezna. Zakleta někde pláče a strádá a marně doufá, že někdo z vás ji vysvobodí. No, já jak vás tak pozoruji, myslím si, že opravdu doufá marně. Přesto dovolte, abych vám poděkoval a abych vám zde předal něco málo z královských pokladů, abyste na své dlouhé a těžké a namahavé cestě za vysvobozením princezny nestrádali. Můj královský otče! Dceruško moje. Hrdina, který mě vysvobodil. Zelený princ? Jmenuje se Kuli Hrášek. Je to můj ženich. A mám ho rád. Ale co já? Klucovi, ale co já? Ho, ho, ko, ko, tuťu, já. Vy si ani nezasloužíte, abychom vás pozvali na královskou svatbu. Co?
takové zklamání! Rve mi to srdce! Můj Bůh, jak já budu plakat! Bez takový úkol, chmury, temnota! Newman, Newman! Krutý živote, co si bez tebe počnu, princezno? Získal si lásku princezny a tím si splnil třetí královský úkol. Zelený princi, kulihrášku z kulihradu, dostaneš královskou odměnu 1000 zlatých peněz. Je to odměna, kterou mohou dostat jen ti největší hrdinové, kteří se zasloužili o naše království. Ne, chci jenom jeden, pro maminku a pro tatínka. Tedy dva? Ne, jeden dohromady. Jenom jeden, jak jsi moudrý. Zde vezmi. Lidi, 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 no to musíte vidět, jenom abych doběh čas. Lidi, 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 lidičkové zlatí. Proč pak jste tak smutní? Dědečku, chalopce bez našeho synka smutno. V tom velkém širém světě na nás dočista zapomněl. Už je to tady. Předběhl jsem mě, předběhl. A tohle jsem chtěl vidět. Vaše výsosti, jaká čest. Maminko. Tatínku. Vstaňte. To je přece náš kulihrášek. Trochu vám vyrostl. Synáčku. Maminko. Tatínku. Chlapče. Tady máte ten zlatý královský penízek, abyste si mohli koupit kravičku. A ke štěstí vám nescházelo už vůbec nic. A to je moje nevěsta. Přišli jsme vás pozvat na svatbu. Dědečku, vy musíte jít s náma. Ale to víš, že ano. Princezno, a vy máte opravdu našeho kulihráška tak ráda, že si ho chcete vzít za manžela? Chcete vědět jak? Tak! A já tě mám rád pořád víc a víc a víc a víc. Kulihrášku, měj mě rád o trošičku míň. A proč? Takhle bych ti nemohla dát ani pusu. Toho jsem se polekal. Teď si pro mě akorát.